vítám vás opět z našeho studia tady na Emil Open 2020 a už je tady u nás ve studiu zástupce firmy Eprin, pan Sedlák. Dobrý den. Dobrý den, Same. Vy jste výrazně zasponzoroval právě Emila. Co vás k tomu vedlo, co vás zaujalo právě na této akci? Tak my se známe spoustu let a Emila vlastně podporujeme již delší dobu, je to naše srdeční záležitost a moc tomu fandíme, celému projektu a jsme rádi, že to můžeme vůbec podpořit. A vy jste nějakým způsobem sportoval nebo chtěl byste si třeba zkusit nějakou disciplínu, co tady naši sportovci dělají? Tak já jsem měl v minulých letech tu čest si zahrát golf s handicapovanými sportovci, byla to určitě velká zkušenost a je zajímavé vidět tu pokoru v těch sportech a je to moc pěkný zážitek, takže golf, já osobně teda ještě k tomu přidávám nějaký fotbal a tak, ale rád bych si vyzkoušel samozřejmě všechny sporty, je to moc zajímavý. A jestli z vás ještě můžu zeptat, jestli byste chtěl vzkázat něco našim sportovcům, nějakým způsobem je podpořit nebo dát nějakou radu? Radu nebo podporu. A moc vám fandíme, určitě jste pro nás hvězdy, jste pro nás velkými, jak to říct, vzory v tom, kdy se vlastně nevzdáváte. Určitě je to velká paráda a díky, že jste to zvládli, díky, že jste se zúčastnili a díky, že jste do toho šli, protože i v této době je to na poklonu velkou. Dobře, děkuji vám moc za rozhovor. Díky moc. Thank you.